Je to tak, vítám vás zpátky na letišti a dneska je neděle odpoledne, tak jsem na vás hodnej, že pracuji i v neděli a letím do Amstru a dneska to nebude o autě. To jsem zvědavý, jak se vám to bude líbit. Tak, security je za mnou, zase nic nepašuju. Tak se podíváme, kde nám to letí do Amstru. Počasí je krásné, tam by mělo být taky kolem 20 stupňů, takže by to mělo být všechno podařený. Docela se těším. Já jsem totiž v Amstru nebyl hrozně dlouho a když jsem tam byl naposled, tak jsem v podstatě jenom projížděl, přesedal. V centru jsem byl možná kdysi pradávno jednou, ale už si to nepamatuju. Ne, že bych tam měl moc času, zase to bude velmi na knop a zítra večer se vracím domů, ale i tak si to zkusím užít. Vítejte v Amsterdamu, jsme tu a teďka najít někoho, kdo mě tady na tom letišti má očekávat. Tady na Schiphollu jsem ve skutečnosti byl docela nedávno, ale jenom jsem tady přestupoval cestou zpátky ze Španělska. Tentokrát tady vystoupím a půjdu se něčím projet. Nebo spíš na něčem. Jo, tak přesně tohle to nebude. Bohužel. Tak, jak vidíte, už jsem v hotelu. Hotel není tak úplně daleko od centra Amsterdamu, což je pozitivní, bude se nám tam dobře dostávat. Každopádně nechám to fakt na zítřek, teďka mám tak hodinku a půl, než bude nějaká tiskovka. Možná vyrazím kousek, někam se půjdu podívat ven. Mimochodem, než vyrazím zítra do města, možná ještě dneska, tak si odevřu stránku European Coffee Trip a tam se podívám, kde si tady dám dobrý kafe. No a teď jdu trošku pracovat a večer je tiskovka a s tím vám určitě něco natočím. Social Hub. Ano, The Social Hub, to je hotel kousek od centra, ve kterém já tady budu bydlet. Začalo nám foukat, doufám, že bude dobře slyšet. A jak jste viděli v lobby, už je tam připravená věc, na kterou jsem se sem přiletěl podívat, a sice Yamaha Booster. Je to elektrokolo, i když podle mě je to spíš elektrobabeta. Jsou dvě verze. Booster Easy, to je skutečně elektrokolo, který vám pomáhá do 25 km za hodinu se šlapáním. Booster bez dodatku Easy je silnější, který jede až 45 km za hodinu. Nevím, jestli se šlapáním nebo i bez, to uvidíme zítra. Každopádně samozřejmě Amsterdam je ideální na takovýhle srandičky, protože tady je perfektní cyklo infrastruktura a je to tady placatý jako pekáč na buchty. Takže zítra uvidíme. Každopádně dneska už nás na to nepustí, čeká mě ještě tiskovka a já ještě předtím zkusím stihnout tady o pár bloků dál, by měla být ještě teď v neděli večer do 6 otevřená jedna kavárna. Tak schválně. Hele, ale to je brutalistní stavba tohleto. To není úplně nový. No a brutalistní není od slova brutální, ale od slova beton brut, neboli hrubý, neomítnutý beton, a to je přesně to, co vidíte na těch sloupech tady.
proto se tomu říká brutalismus. Ne proto, že by to bylo brutální. To je frajer, panečku. Lol. To je hrozný, jak se tady parkuje. Nedá se tu projít. Lejta, jako těch bicyklů je tady fakt jako hafo spousta, ale jsou tady taky auta, normálně tady parkujou, jezdějí, žádný zákazy, že? Akorát jako nezlobte se na mě, ale prostě takováhle hromada, já vím, že tam stojan, ale je to prostě hromada poházených kol na každém rohu. Na mě to jako nepůsobí úplně jako upraveně. Vypadá to jako kovovej bordel. Nemůžu si pomoct, sorry. Tele hezký barák. Fabrička nějaká bejvala. Tadyhle někde by měl být podnik, který se jmenuje Yuzu. A není to tam, ale je to tady. Ale ne úplně přepražený, takový napražený. Je to dobrý, je to velmi pitelný. Cortado fakt dobrý, a jsem spokojený, mám splněno a jdu na hotel, protože za půl hodiny začíná tiskovka. Tak, jsem zpátky u The Social Hubu a tahle brutalistní budova, nebo respektive spíš modernistická, jak jsem říkal, tak to je škola, je to gymnázium. Přezdívá se tomu baráku loď nebo parník a hrozila jí demolice. Ona byla trošku nějak zrekonstruovaná, ale před pár lety se vrátila do původního stavu, byl odhalený původní hrubý beton. Je to škola původně pro nějaký strojaře. Na střeše má nějakou tělocvičnu a už i planetárium, to tam bylo dodaný dodatečně. No a já si myslím, že je docela dobře, že jí zachovali tu budovu, protože je opravdu, opravdu zajímavá. No, to je ona. Loď, anebo spíš parník možná se to dá přeložit. Mimochodem, zajímavý je, tady jsou dva pruhy aut, tam dva pruhy zpátky a mezi nima je takovýhle neposekaný, divoký, vidíte, tyhle bodlák je vyšší než já. Je tady vysoký pruh trávy, působí to strašně pěkně. Hele, já jako chápu, že tenhle hotel je zaměřený na mladou, uvědomělou klientelu, ale osobně tady před zapnutím topení vám to tady řekne Think Green. Když se pak jdete vysprchovat, tak na sprše máte měřadlo, kolik jste vypotřebovali vody. 20 litrů mě stála jedna sprcha. A tady máte napsáno, že dlouhé sprchy jsou fajn, ale kvůli nim medvídkové přicházejí voledovce. Já nejsem v žádném případě proti šetření vodou a šetření energiem a tak, ale tohleto v hotelu, jako začínám tady mít pocit, že když řeknu prdel, tak se ze zdi ozve. Platíte pokutu jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. Tak ještě ne, ale už skoro. Možná si říkáte, že jsem se zbláznil. Ano, skutečně tady budu testovat elektrický kolo. Proto jsem si taky vzal tohleto tričko, který říká Mustang, ale je tady Chevrolet Chevelle, protože prostě nic není tak, jak se zdá.
Já jsem se rozhodl skutečně vyzkoušet tuhle elektrickou babetu, protože mě to fakt strašně připomíná babetu a nejsem sám. Kolegyně ze Slovenska, která jezdí na motorkách a se kterou jsem se tady seznámil, tak ta hnedka jako první říkala, že to je babeta, že jo? Tak je to babeta, no. Tak uvidíme zítra, jsou dvě verze, k těm vám řeknu něco víc zítra, vyzkouším obě dvě ty verze a uvidíme, jaký to bude. Je fakt, že co jsem si tady prošel pár ulic jako v Amsterdamu, tak těch bicyklů je tady spousta, ale zajímavý je, že tady jsou hodně takový ty městský, ale ty u nás nevídáte. Takový ty, kde se sedí vzpřímeně, protože máte hodně dlouhý řidítka a tudíž nemáte takovou tu sílu se opřít do těch pedálů, což ale v Amsterdamu nepotřebujete, protože tady je úplná rovina. A nemusíte to potřebovat ani na elektrokole, když vám dostatečně pomáhá. No a to uvidím právě zítra. Takže já jdu ještě trošku pracovat a pak spát a uvidíme se ráno. Dobré ráno, je pondělí a já vyrážím na snídani a potom na test. Jsem na to dneska opravdu zvědavý. Kolegové na vlajkách nějak posílili. Tady mi dnevom dlela teda. No a já mám teďka ještě 3/4 hodiny čas, takže samozřejmě jdu na kafe a tentokrát zkusím coffee brew, který by tady mělo být kousek na druhou stranu, než jsem šel včera. Těším se na to, mělo by to být fakt dobrý. Sešel jsem to, coffee brew je tady. Tady už se to připravuje na náš odjezd. No, už se to připravuje, tady to jsou pedeleky, jak vidíte, ty mají poznávací značky. Na druhé straně jsou boostry Easy, to jsou ty jenom jízdní kola, na který nepotřebujete nic, ani řidičák na malou motorku. Tady samozřejmě vám stačí takzvaný AM-ko, naší mluvou řečeno, to je takový to, co si můžete udělat už v 15, nebo snad dokonce ještě dřív, to nevím. Každopádně prostě je to babeta. Jo, a jak vidíte, tak většina je zelených, ale jsou tady taky, nebo respektive druhá barevná opce, kterou máte, tak je antracitově černá. To by možná byla moje volba, ta zelená je skoro až moc 80ková na mě. Možná se ještě vrátím k tomu, proč se to jmenuje Yamaha Booster. Yamaha měla v 90. letech skútr, benzínový skútr, který se jmenoval Yamaha Booster. Mělo to právě takový tlustý malý kolečka a takový bytelný rám. A tohle je vlastně takový duchovní nástupce, navazuje na to. Říkalo se tomu třeba plážový skútr, ale jezdilo to hlavně po městě, tak uvidíme, jak to bude dneska. Tak, tady chybí místo na můj bike, poněvadž já samozřejmě musím vždycky dělat problémy a já jsem požádal, aby mi na něj dali nosič, protože mám sebou techniku a jediný nosič, který tady je, tak byl na předváděcím kousku na tiskovce, takže to teďka zařizujou, jsou na mě hodný, helmu mám, rukavice mám, můžem za chvíli vyrazit. No a to je přesně to, o čem jsem mluvil, nosič. Nosič se tam krásně zacvakne, je to velmi jednoduchý, dá se tam místo toho předního frontplateu, který tam je, ten vypadá takhle. Tohle se prostě odcvakne a přidá se tam nosič, stejně tak je potom nosič na zadku, ten já tady nemám. Vypadá to potom docela fancy, mně se ten to kolo s těma nosičema líbí daleko víc než bez nich, tak jdem na to. Oh,
Tady strašně fouká vítr, tak já nevím, jestli budu slyšet. Každopádně máme za sebou točení a focení tady na takové zastávce. Budeme pokračovat dál. Tentokrát to bude už asi delší cesta. Celá ta věc má 33 kg, takže to není ani hodně těžký, ani nejlehčí. Ten rám je z hliníku, není to plast, jak teďka někdo tady se ptal, jestli to je plast, jestli se to na sluníčku nerozteče, tak ne. Je to hliník, je to poměrně pevný. Ty gumy, jak jsou tlustý, tak zajišťují celkem slušný pohodlí, navíc přední vidlice je odpružená. Uvidím, jak mi to bude pohodlný při delší cestě. Myslím, že teďka za chvíli vyrazíme a já vám dám vědět, až se zastavíme někde na oběd. Tak, už jsem zase v Helmě, byli jsme tady, jmenuje se to Plulek, je to kontejnerová taková budova, je to takový velmi hipster Karlín v Amsterdamu, v přístavu. My jsme se tady neobědvali, měli jsme relativně ucházející burger, desert byl výborný, to byl nějaký cheesecake, který se povedl, v tom burgeru to maso nebylo úplně nejlepší, představil bych si, nebo respektive jsem zvyklý z Prahy na lepší burgeříky. Nicméně teď přesedáme, přišli jsme o Yamaha Booster a přesedáme na Yamaha Booster Easy, což není pedelek, ale je to e-bike, to znamená, že vám pomáhá jenom do 25 km za hodinu, ale nemusíte na něm mít poznávací značky, nemusíte na něm nosit rukavice a smíte na něm na všechny cyklostezky, což s tím pedelekem nejde. My jsme se tady o tom bavili s kolegama a ukázalo se, že zákony jsou nedořešený, v každý zemi je to trochu jinak, vlastně se přesně neví, kdo kam smí, taky se to úplně přesně jako nedrží, nedodržuje a nekontroluje, takže samozřejmě i lidi s těma pedelekama, který jako svištějí 35-40 km za hodinu, tak se po těch cyklostezkách prohánějí taky, i když by neměli. No je to prostě trošku divočina a je otázka, jak moc je to bezpečný. Každopádně teď máme trasu o něco kratší, vracíme se zpátky k hotelu, mělo by to být nějakých 13 km, tak uvidíme, jak to půjde na tomhle o něco levnějším a jednodušším bajku, e-bajku. Tak, tady je to podstatně jednodušší, tady se to zapíná, tady se zapíná světlo, který mě teďka tady momentálně svítí do košíku, takže ho vypnu. A tady si volím, jak moc mi to pomáhá, když to podržím, tak to zapne na tu automatiku, která jedná podle čidel v celém kole. Je tam několik těch čidel. Tak, a tohle je nejvyšší stupeň pomoce, který pomáhá do těch 25. Když už jsme u toho, tak se tady můžeme podívat, jak se ovládá
přehazovačka, protože tady není klasická přehazovačka, je tady převodovka v tom zadním náboji a ovládá se prostě tak, že tady otáčíte takhle, takhle rychlejší převod, takhle pomalejší převod a funguje to jenom, když kolo jede, takže když s tím krutíte na místě, tak se nic neděje. Kdybyste náhodou nepoznali, kde jste, tak tady na nádraží vám napíšou Amsterdam. Tak, já osobně bych si tam ještě přidal ty zadní nosiče, protože to mi přijde opravdu praktický a to kolo s tím i vypadá trochu líp. Chtělo by to teda vyřešit světýlko, protože jakmile sem naložíte něco pořádně do košíku, tak samozřejmě světýlko svítí na košík a na bagel a ne dopředu, takže to bych chtělo předělat ho někam sem. Potom další, co mám pocit, že by si to zasloužilo, by byl nějaký integrovaný zámek, protože to je poměrně drahá věc. A chtělo by to prostě, aby v tom rámu je spousta místa, aby se z toho rámu někde jako vyklápila pořádná bytelná věc, jak si to zamknout, aby vám to někdo nešlohnul. A potom, co mě ještě trošku zamrzelo, že tady vlastně ani na tom SPDleku není USB port na nabíjení telefonu. To, když to má tak relativně velkou baterku, tak by si to možná zasloužilo. Kotoučové brzdy fungují dobře, na tom první mi trošku vrzaly, na tomhle jsou v pohodě. Odpružení přední vidlice je taky pěkný, samozřejmě si ho tady můžete trošičku ještě doladit a nastavit. V zásadě dobrý, v zásadě je to co jsem od toho očekával, no. Je to prostě e-kolo. I ten pedelec S, nebo S-pedelec, jak se říká, tý silnější verzi, která má 500 W, krouták to má úplně stejný, 75 Nm tuším. Tak i ten S-pedelec se musí pořád pohánět šlapkama, nemá to žádný plyn, že by to jelo samo jako ta babeta, to bohužel ne, pořád musíte šlapat, ale je pravda, že v tom e-bajku, v tom 250W se poměrně rychle dostanete na rovince na ten limit 25 km a pak najednou to stěžkne a už to dál nejde, nebo jde, ale velmi obtížně, takže je tam rozdíl v českých korunách zhruba 10 tisíc, no, tak já bych si možná připlatil za to silnější, ale tam je zase pravda, že to musíte mít pojištěný, musí to mít zrcátko, musí to mít světla, brzdový světlo a tak dále a musí to mít svoji značku jako skútr. Liší se to trh od trhu, oni nám tady sami říkali, že jsou z toho trošičku zoufalí, protože v každý zemi je to maličko jinak,
ty pravidla nejsou jednotný a především lidi na to pochopitelně dost kašlou. Takže zatímco ten pedelek nesmí na cyklostezky, tak tady jsme takových kol a ještě méně legálních viděli spousty kola, které mají opravdu silný motory, šlape se tam pomalu a letí to jako blesk, letí to přes 50 a stejně ty lidi jezdí po těch cyklostezkách s tím. Takže to je samozřejmě druhá stránka mince. Cena předurčuje Yamaha Booster pro, řekněme, movitější klientelu, které jde o kvalitu. Protože je pravda, že na tom kole nic nezavrzá, je to opravdu postavený dobře. Nicméně cena je 3300 euro za e-bike a 3700, myslím, nebo 600 za S-pedelek. To znamená, přepočtu na naše to vychází zhruba 82,5 za e-bike a 92,5 za pedelek. Když si člověk vezme, že za 90 tisíc si koupí Aprili SRG T125, což je benzínový skútr 125, která jede v klidu stovkou a nemusíte na ní šlapat, nebo ani nemůžete na ní šlapat ani trošku, ale je to prostě pro jiný lidi. Jo? Tohleto je pro lidi, kteří za prvý se chtějí trochu hejbat, což je naprosto validní, a chtějí prostě se proplít s tím městem i tam, kam skútr zkrátka nesmí. Já to nejsem, já pro to využití nemám, ale spoustu lidí to určitě bude zajímat. A důležitý je, že prostě tohle si koupíte třeba jako druhou, nebo třetí, nebo čtvrtou dopravní věc, kterou máte doma. Můžete mít auto, můžete mít skútra, můžete mít takovýhle kolo, pak můžete mít ještě Horala. Proč ne? Důležitá je pestrost.